Ale je to takhle stejně jako ve filmovém průmyslu, že když jsi pracoval na těch seriálech, že se ti ten život začal jako prolínat s tím osobním? No, jako jo, ale je to těžký. Já jsem teďka úplně vypadl tady z toho, jako z toho natáčení. A pak jsem poskytl spoustu rozhovorů, kde mě chytli samozřejmě za slovo, i přesto, že jsem věděl, že se to stane. Takže pak, když jsem musel odpovědět na to, proč nikde nehraju, a jednou jsem řekl, obávám se, že jsem na český film moc hezký, tak samozřejmě vyšel brutálně palcový titulek rozhovoru v Blesku a na iDnes a všude, jako úplně těch. A žena úplně říká, ty seš vůl, to prostě nemůžeš říkat takovýhle blbosti. Říkám, a co mám sakra už říkat? Jako. Ale a tím, jak já si furt říkám, že jako nenatáčím, tak mě asi ani nikdo nedává. Teď mě pozor, teď mě, a to musím říct, po 3 letech někdo napsal, hele, tady vzniká nový seriál, pochopitelně detektivka, kde vás prostě producenti mají v hledáčku na hlavní roli, jsou tam společně s váma 3 herci. A to je snad poprvý za 6 let, jako. Terapii jsem si vybojoval, když už jsme ji zmínili. Říká se, že v castu na tu roli bylo asi 75 lidí. A já jsem šel na 4 kola. To byl fakt brutál. A dokonce i když jsem to vyhrál, tak oni mě nechtěli, ty tvůrci, protože jsem hrál v Ošklivce Kace. A tlačil mě supervisor HBO tehdy, který tam tehdy přijel, jako to nějak dohlížet, a říkal, moment, a proč tam není takový ten z té Ošklivky Katky, to jsem taky supervizoval, protože to je taky licenční pořad. Aha. A říkají, no to ne, ty vole, to ne, my jsme spustili kampaň, že tam nebudou seriáloví herci, to ne. A tady to byl Martin Hoffman, když jsme u mostu, a ten hrál v Ulici, že jo. A to na to takhle kouká, jo? Kdo tam hraje? Možná, já nevím, ale dneska to je zase třeba úplně jinak. Jsou herci, kteří jsou dobrý, hrajou ve filmech a do toho taky točí srágory nekonečný. Můžu se zeptat, když se točí tyhle ty seriály typu Anem Ulice nebo jak se to všechno jmenuje, jak probíhá to natáčení? Jo. Já jsem někde zaslech, jako taková konspirační teorie, že prostě tam přijdeš za den, natočíš 3 díly a jdeš domů. Jo, je to no, tak. Cože? No, Ošklivce Kace, nebo ne 8 dílů, ale to je takzvaný natáčecí blok, takže ty máš prostě obrazy tady v těch příštích 8 dílech a šetří se peníze tak, že se to dělá jednodušší. Nejjednodušší je mít 2 stejné herce ve stejném prostředí a ideálně natočit s nima ty obrazy příštích 16 dílů. Takhle jsme dělali Ošklivku Katku. Takže kdykoliv tam byl já, jakožto prezident módní firmy. Chceš to do popisku? A to si prosím vyprošuju vrátit. Vyškrtneme, já nevím, co tam bylo. Kuchaře. Kartografa tam nechme. Kartografa ti tam nechám. Co jsi to říkal? Spisovatele. Spisovatel nejsem, já jsem přenašeč příběhů. Tak prezident módní firmy, prosím. Bývalý prezident módní firmy. KM Styl. A mazec, KM Styl. Prostě na čem to běželo? Na Primě. Já nemám televizi. Ale měl to asi 700 tisíc jenom, takže ono to bylo jakoby na hraně toho mainstreamu, který potřeboval, aby to dělalo. Takže to z prime timeu šlo prostě dolů a pak se to uřízlo. Takže, ale to je stejně brutální ty televize, víte? Na to kouká tolik lidí. Kamarád říkal, že mu někdo říkal, my to sledujeme, my se u toho vždycky vyhulíme a sledujeme Ošklivku Katku. A je pravda, že jedna moje, jako z litera, to byla jedna z nejznámějších redaktorek nakladatelství Argo, ona už teda nežije, ale ta tehdy říkala, my se vždycky se sestrou dáme čaj a koukáme se na to. To je výborný. Tam nemá nic, tam není jednota času, děje, to je úplná haluška. A my se prostě u toho relaxujeme. Kouzelný. Ty, já se asi na to podívám. Ty, jasně, dejte si, hele. Vážení diváci, posluchači, otevřete si víno a dejte si Ošklivku Katku. Tip na večer. Jasně. A bývalýho ředitele módní firmy KM Styl. Jo? Abyste viděli, jak jsem zestárnul.